Spektrum uvádí drogy a mozek. Člověk odjakživa užívá nejrůznější druhy drog. Buď aby se léčil, nebo jen tak pro potěšení. Alkohol, kokain, morfium. Všechny tyto drogy účinkují v mozku. Dnes umějí biologové vysvětlit jejich účinky v našich hlavách a studium drog umožňuje vědě lépe pochopit, jak funguje mozek. Halucinogenní rostliny, stejně jako syntetické molekuly, LSD nebo extáze, boří hranice našeho vědomí. Pejotl, houby, ayahuasca. Aby mohli komunikovat se světem duchů, kouzelníci, léčitelé a šamani se vždy uchylovali k halucinogenním rostlinám. Podle psychiatra Marka Valera jsou díky této rituální funkci halucinogeny nejstarší drogou na světě. Užívání halucinogenů se ve společnosti objevovalo odjakživa. Lze se oprávněně domnívat, že halucinogeny jsou první drogou, kterou vůbec lidstvo poznalo prostřednictvím setkání s houbami. Je známo, že někteří teoretikové dokonce setkání s halucinogeny považují za počátek lidstva. Je docela dobře možné, že první náboženství, která se na světě objevila, například v sumero-babylonské kultuře, byla kultem halucinogenních hub. A víme také, že v kultuře šamanů představuje užívání halucinogenů nejčastěji způsob kontaktu mezi lidmi a bohy, mezi pozemským světem a světem božským. Ve středověku používali léčitelé a kouzelníci v Evropě zejména durman, rulík nebo blín. Jsou to rostliny, jejichž halucinogenní účinky tvoří základ bájných sabatů a letů čarodějnic na košťatech. Pro církev se ovšem jednalo o ďábelská zjevení. U heroinu jsou dobře známé jeho tišivé účinky, pocit slasti, stejně jako rizika, která jeho užívání představuje. U látek patřících mezi tzv. Stimulancia můžeme jasně vysledovat způsob, jak se člověk pomalu stává závislým na pocitu exaltace, slasti, dokonalého sebeovládání, který přináší kokain, amfetamin a další podobné látky. Lidé, kteří experimentují s halucinogeny, to obvykle dělají opakovaně, vyhledávají tuto jedinečnou zkušenost, líbí se jim pocit odosobnění, pocit, že podnikají zcela zvláštní cestu. Ve 20. století halucinogeny znovu objevili spisovatelé a umělci. Antonin Artaud se s účinky posvátného kaktusu pejotlu seznámil u mexických indiánů. Básník Henri Michaud, známý svými experimenty s těmito drogami, se své vize vyvolané meskalinem, což je účinná látka pejotlu, pokusil popsat takto. Když mi nabídli, abych o svých meskalinových vizích natočil film, prohlásil jsem, a stále ještě na tom trvám, že je to jako chtít uskutečnit nemožné. Ať děláme, co děláme, tahle druga je nad tím. Řekl bych předem, že jakékoliv obrazy jsou nedostačující. Měly by být skvělejší, prchavější, pronikavější, nestálejší, myhotavější, pohyblivější, močivější, hemživější, nekonečně výmluvnější. Jejich krása by měla být mnohem intenzivnější. Měly by být děsivěji vybarvené, agresivnější, hloupější, podivnější. Pokud jde o jejich rychlost, je taková, že všechny záběry dohromady by se musely vejít do 50 vteřin. Bez krys a myší bychom nikdy nemohli studovat účinky drog. Mají s námi společnou velkou část genů a drogy v jejich mozcích vyvolávají stejnou bouři jako v našich. Lidstvo má vůči těmto malým živočichům obrovský morální dluh. Krysy je možno nadrogovat, manipulovat s jejich geny a dokonce je rozřezat na kousky.
Taková je smutná, leč nezbytná každodenní práce v laboratořích, které porovnávají stav nadrogovaných nebo geneticky modifikovaných krys s kontrolními nebo normálními jedinci. Jako všechny drogy i LSD účinkuje jako pirát komunikačního systému mozku. Náš mozek totiž po většinu času hovoří sám se sebou. Jeho dobré fungování spočívá v neustálém dialogu mezi 100 000 miliardami nervových buněk, takzvaných neuronů. Aby informace mohla obíhat, posílají si neurony chemické posly, kterým se říká neurotransmitery. Ať se jedná o bolest, radost nebo rytmus výměny informací, neurotransmitery regulují jemnou a složitou rovnováhu, která podmiňuje veškeré funkce našeho organismu. Kolem každého neuronu je malý prostor, v němž probíhá čilá aktivita. Právě tady v synapsi neurotransmitery pracují. Aby mohla informace putovat, zapadají do odpovídajících receptorů. Halucinogeny se stávají zřídka kdy předmětem vědeckého studia. Franz Wollenweider vede jeden z mála studijních týmů na světě, který se soustřeďuje na výzkum mechanismů jejich působení v mozku. Mě osobně velmi zajímal jev ztráty hranic vlastního já. Drogy jako LSD patří k nemnoha molekulám, které je možno využít k navození tohoto stavu v experimentálních podmínkách. Neexistuje jiná droga, která by tak hluboce zasahovala do vymezení hranic lidského já. Začíná to pozvolnou ztrátou kontaktu těla s okolím. Dochází k hluboké alteraci vědomí. Člověk má pocit, že splývá s okolím, potažmo s celým kosmem, ve stavu extáze. Jedná se o velice silný prožitek a my dodnes nevíme, jak to vlastně funguje. Berte, jak je? Jsi v pořádku? Jo, je mi fajn. Jak se cítíš? Fantasticky. Jako bych létal. Vznášíš se, je ti jako ve snu. Jdeš a pořád jdeš. Ten pocit je nový příchod radosti. Objevuješ nový svět. Konečně vnímáš své ruce. Zjistili jsme, že tato ztráta hranic vlastního já je možná důležitější než halucinace, které některé osoby po požití LSD popisují. Může totiž vést až k jakémusi mystickému stavu, kterému říkáme uniomystika, pokud je prožitek úplně extrémní. Ovšem celé dobrodružství se může ubírat i zcela opačným směrem a v tom případě vykazuje jedinec znaky rozháranosti, úzkosti a rozpolcenosti, ztrácí možnost vnímat, co se děje, jako celek. Veškerý tisk široce informuje o nejpodivnější a zároveň nejsmutnější události lokálního významu, ke které došlo v posledních letech. O případu chleba vyvolávajícího šílenství. Městečko Pont Saint-Esprit se stalo obětí této nevysvětlitelné nemoci. V důsledku záchvatu halucinačního šílenství, které se zmocnilo lidí, kteří pozřeli chléb s ergotinem, obilným jedem, zemřelo několik lidí. Prodej chleba byl okamžitě zakázán a v celém Pont Saint-Esprit byste nenašli jediný suchar. Smuteční průvody procházejí kolem zavřené pekárny. I to, kromě jiného, přičte justice k tíži jednomu velkomlináři, který příliš miloval peníze. Otrava v tomto francouzském městečku byla způsobena žitným námalem. Právě studium derivátů tohoto obilného cizopasníka přivedlo v roce 1943 švýcarského vědce Alberta Hofmana k objevu drogy, která silně poznamenala celou jednu generaci. Jedná se o dietylamid kyseliny lysergové, známý pod názvem LSD.
Abych poznal její účinky, rozhodl jsem se vyzkoušet tuto substanci, tento dietylamid, sám na sobě. Jakožto opatrný člověk jsem začal s nejnižší možnou dávkou, která už ale vyvolá žádoucí účinky, tedy s 1/4 miligramu. Když jsem došel domů, ocitl jsem se ve velice zvláštním psychickém stavu. Všechno kolem mě bylo tak divné, že jsem si myslel, že jsem zešílel. Teprve po několika hodinách, když jsem si uvědomil, že symptomy ustupují, jsem si mohl plně vychutnat tento výjimečný stav vědomí. Neobyčejně jasně jsem vnímal všechno, co se kolem mě dělo. Žádný tón mi nepřipadal agresivní. Naopak byly úchvatné, tak krásně hluboké. I barvy byly najednou příjemné. Atmosféra, která mě obklopovala, se mi zdála pozitivní. Celý svět byl najednou nádherný. Ještě před chvílí byl ďábelský, ale teď jsem se ocitl v kouzelném vesmíru. Po druhé světové válce se LSD zmocnila CIA a začala drogu testovat jako sérum pravdy. Některé armády dokonce uvažovaly o tom, jestli by ji bylo možno použít jako paralyzující chemické zbraně. Po 25 minutách se začaly projevovat první účinky drogy. Muži se uvolnili a začali se smát. Jeden z nich, na něhož droga zapůsobila mimořádně silně, musel být zbaven služby. Po 35 minutách byl radista neschopen obsluhovat své zařízení. Byla oslabena i bojeschopnost celé protitankové jednotky. O 10 minut později bylo už obtížné, ne-li nemožné, komunikovat rádiem, ale muži byli stále ještě schopni fyzických výkonů. Tomuto muži se téměř podařilo pouhou lopatou porazit strom. Nicméně o 1:10 později, když jeden voják začal šplhat do koruny stromů, aby tam krmil ptáčky, se velitel rozhodl experiment ukončit, protože už nebyl schopen kontrolovat své muže ani sám sebe. V roce 1954 publikoval spisovatel Aldous Huxley esej Brány vnímání, kde popisuje své vize pod účinkem meskalinu a seznamuje široké publikum s psychedelickými experimenty. Mohla by z toho těžit i představivost spisovatelů? No, já myslím, že komu by to prospělo nejvíc, jsou profesoři. Zdá se mi totiž, že by bylo vynikající, kdyby tyhle drogy zkusil každý, kdo má zafixované, neměnné představy o věcech, pocit absolutní jistoty, co se jich týče. Uvědomil by si, že svět, který jsme si vytvořili, není v žádném případě jediný, protože existují jiné druhy skvělých vesmírů, světy, které můžeme obývat, což by nás mělo naplňovat vděčností. Dnes již 80letý Alexandr Shulgin věnoval celý život chemii halucinogenů. Ve své malé domácí laboratoři nedaleko San Franciska objevil více než 150 psychedelických molekul. Je považován za geniálního chemika a výsledky jeho prací publikují prestižní vědecké časopisy. Domnívám se, že termín brány vnímání si Huxley vypůjčil z díla Williama Blakea. Ten, myslím, říká, kdyby se brány vnímání otevřely, každá věc by se člověku jevila taková, jaká skutečně je. A můj názor je, že snažit se, aby byly všechny věci k dispozici, abychom je mohli vnímat tak, jak si to Huxley představoval ve své knize, je velmi nebezpečné. Vždyť je to přece čirá schizofrenie. Máme přístup ke všemu. Podívej se na tohle. Vzpomínám si na tohle a na tohle. Vzpomínám si, že jsem mluvil s Bohem a vzpomínám si na všechno, co se stalo. Nebyli bychom schopni pohybovat se ve společnosti, aniž by to sebou neneslo nebezpečí. To je negativní rys bran vnímání.
Nástroje, které jsem vytvořil, dostali zprvu jméno psychotropní drogy, tedy psychoaktivní látky. Drogy, které působí na našeho ducha. Obecný název byl zpočátku psychoimitační drogy, což znamená drogy, které napodobují psychózu. Později se jim začalo říkat halucinogenní drogy. To ovšem není moc přesné, protože oni ve skutečnosti halucinace nevyvolávají. Dalo by se spíš hovořit o amnézii, která k halucinacím patří. Říkal jsem jim psychedelické drogy. Ve 40. a 50. letech se američtí psychiatři zajímali o LSD, které navozuje stavy podobné psychóze, a pokoušeli se pochopit mechanismy schizofrenie. Aby tyto drogy nějak označil, navrhl jeden anglický psychiatr termín psychedelický, což v řečtině znamená, který odhaluje ducha. Počátkem 60. let se harvardský profesor Timothy Leary sám pasoval na krále LSD. Účinek je podobný účinku mikroskopu. Když se na něco díváte pod mikroskopem, objevíte náhle neviditelný svět, který vás obklopuje a který jste až doposud neznali. Stejné je to s psychedelickými drogami. Uvědomujete si procesy odehrávající se uvnitř vašeho mozku, energii, kterou si vyměňují vaše smyslové orgány, ale také energii, která je obklopuje a kterou jste nikdy předtím necítili. Learyho heslo Turn on, Tune in, Drop out, nadchni se, nalaď se, vypadni, inspirovalo celou jednu generaci. Spisovatel Ken Kesey, autor slavného románu Přelet nad kukaččím hnízdem, se významně podílel na propagaci acid, jak se LSD přezdívalo. S bandou takzvaných veselých chlapíků brázdil Spojené státy na palubě květovaného autobusu. Jejich acid test položil základ psychedelickému stylu a obraznosti. V polovině 60. let dochází k explozi konzumace psychedelických drog. LSD doprovází hnutí hippií, stejně tak jako umělecké a hudební vření antikultury a vlnu pacifismu. Někteří politici dokonce prohlašovali, že acid je nebezpečnější než válka ve Vietnamu. V roce 1966 nakonec Spojené státy, následované dalšími zeměmi, LSD a všechny psychedelické drogy zakázaly. Pro psychiatry a lékaře bylo od té doby velmi obtížné používat tyto drogy jako výzkumný nástroj. Věda tehdy zaznamenala citelný úpadek. Později v 80. a 90. letech, když byly vyvinuty nové nástroje zkoumání, se vědci vrátili k otázce, jak drogy působí na mozek a jak ovlivňují neurony. Kromě psychologických efektů se snažíme zjistit, jaké existují interference se sítěmi neuronů, neurony a receptory. V 90. letech byla tedy zahájena nová vlna výzkumu. Pokud jde o drogy, které modifikují činnost mozku, lze použít laboratorní krysy nebo radioaktivní prostředky, můžeme pokusným zvířatům uříznout hlavu nebo dokonce rozřezat jejich mozky na plátky, abychom zjistili, kde se radioaktivita usadila. Nicméně dělat něco podobného s lidmi by samozřejmě odporovalo veškeré etice. Zdá se, že mezi účinky drogy a stresem existuje určitá interakce. Pokusnému zvířeti jsme naočkovali silnou dávku meskalinu nebo LSD. Jedním z důsledků, které lze pozorovat, je katatonický stav, do kterého se živočich dostal. Kryse byla do těla vpravena silná dávka LSD a sami vidíte, že je zcela uvolněná.
Můžeme ji otáčet na všechny strany, na rozdíl od zvířete, které dávku LSD nedostalo. Obzvlášť zarážející je, že když umístíme zvíře do nepřirozené polohy, zůstane v ní, což není normální. Dalo by se říci, že halucinogeny mají tak 3-4 základní účinky. První, který každého hned napadne, protože to už napovídá sám název halucinogeny, je, že po jejich požití dochází k výskytu obrazů, scén, kterým říkáme halucinace. Je to stav, který neimplikuje žádný odpovídající stimul ve vnějším světě. Obrazy si vyrábí náš mozek bez jakékoliv souvislosti s vnějšími stimuly. Představte si například, že sedíte v místnosti a najednou se vám zjeví zvíře, které tam prokazatelně není. To je skutečná halucinace. Ovšem, když vidíte, jak se hýbou, vlní nebo roztahují stěny, jedná se pouze o vizuální iluzi. Většina lidí má zkušenosti nejprve s vizuálními iluzemi. Jen málo kteří zažili skutečné halucinace. Tedy viděli víc, než co bylo skutečně přítomné. Take you to the hospital. Bill, you're okay. Bill, the doctor will give you some medicine. Now, you're okay now. Bill, can you hear me? LSD nevyvolává skutečné halucinace, nýbrž narušuje nebo deformuje vnímání. Tento účinek vzniká tím, že působí na síť neurotransmiterů, která se nazývá serotonin. LSD se váže na receptory serotoninu a vyvolává nadměrnou citlivost na barvy, tvary, zvuky a hmatové vjemy. LSD ovšem ovlivňuje ještě 2 další neurotransmitery. Glutamát působí jako urychlovač informací, jeho aktivace vysvětluje rychlost myšlení a jeho poruchy. Stimulace uvolňování dopaminu je příčinou pocitu euforie. Jsme tu svědky mnoha vedlejších účinků. Dalo by se hovořit o celé kaskádě účinků. A my se pokoušíme pochopit, jak jsou tyto změny spojeny se změnami vnímání či psychologie člověka, které jsou specifickým důsledkem užívání tohoto typu drog. Na počátku 90. let se objevily nové techniky zobrazování funkce mozku. Pozitronová tomografie a magnetická rezonance umožňují pozorovat oblasti mozku aktivované drogami. Franz Wollenweider a jeho tým se tedy rozhodli vrátit se znovu na samotný počátek studia halucinogenů s využitím těchto moderních přístrojů. Domnívám se, že hluboké změny, které tyto drogy vyvolávají v mozku, když jsou lidé v euforickém nebo extatickém stavu, nám naznačují, jak je mozek uspořádán a jak funguje, když se nachází v podobném stavu. Very cool. Very groovy. Na druhé straně je pak zcela jiný stav, nebo chcete-li opačný pól rozpadu lidského já, kdy člověk ztrácí svůj obraz, autonomii, kdy se jeho já, obrazně řečeno, rozletí na kousky. Jedná se o stavy blízké schizofrenii. Když u nějakého člověka nastane tento problém, jediný způsob, jak s ním navázat kontakt, je fyzická přítomnost. Vezmeme ho do náruče, stiskneme mu ruku, aby pocítil blízkost našeho těla. Když někoho držíte v náručí, poskytujete mu pocit jakési reality. Někdo je s ním, někdo mu pomáhá.
Franz Vollenweider přirovnává stav hluboké úzkosti vyvolaný LSD rozpadu osobnosti. V mozku tento pocit vyvolává nadměrná aktivace talamu, který je centrem třídění informací, a zároveň snížená aktivita mozkové kůry. Jedná se o stav, který se vyskytuje u schizofreniků. Naproti tomu extatický stav připodobňuje Franz Vollenweider k pocitu bezbřehé naplněnosti. Je vyvolán zvýšenou aktivitou v několika oblastech mozkové kůry a sníženou aktivitou amygdaly, která řídí pocity strachu. V tomto stádiu nic nenaznačuje, že by klasické halucinogeny typu LSD vyvolávaly závislost. Může se objevit jistá psychologická závislost u osob, které tyto drogy přestaly brát, ale neexistují žádné somatické abstinenční příznaky. Právě to je specifický rys halucinogenů. Alexander Shulgin testuje účinky každé nové molekuly na sobě, na své ženě Ann a na týmu dobrovolníků. Začíná se s nepatrnými dávkami, které se postupně zvyšují, a v každé etapě se pečlivě zaznamenávají všechny výsledky pozorování. Jednou z nejznámějších je pravděpodobně 202CB, látka, jejíž účinky nastupují jen velice zvolna. Když jsem ji zkoušel poprvé a přitom si v muzeu prohlížel obrazy, poprvé jsem pochopil, proč je malíř namaloval zrovna takhle. Prostřednictvím obrazů jsem pronikl k malíři. A právě tento typ komunikace se mi zdá nesmírně zajímavý a provokující. Myšlenka otevřít dveře vnímání je zcela zásadní. Naše duševno se skládá z řady prvků, myšlenek, vzpomínek na minulé a budoucí životy. To vše se nachází za mnoha zavřenými dveřmi a existuje jen jediný způsob, jak se k tomu dostat, a sice tyto dveře otevřít. Domnívám se, že tato myšlenka otevřít dveře vnímání je velice důležitá, ne-li přímo zásadní, chceme-li se skutečně poznat. Uvnitř každého z nás dříme zvíře, to je objektem zkoumání mé ženy N. Máme v sobě zvíře, o kterém nic nevíme. Není to podvědomí, nýbrž nevědomí, zvíře, které neznáme. A nikdy se nám nepodaří vyrovnat s našimi vlastními negativními stránkami a psychologickými problémy, dokud toto zvíře alespoň trochu nepoznáme. Existuje možnost s tímto zvířetem zásadně a nikdy nesouhlasit. Nicméně má žena argumentuje tím, že toto zvíře nejen musíme znát, ale také, byť jen na jedinou kratičkou chvíli, pohlédnout na svět jeho očima. To nám může pomoci vyřešit řadu psychologických problémů. Otevírá-li Alexander Shulgin dveře svého vlastního vnímání pomocí chemie, je si na druhé straně vědom i rizik, která to sebou nese, a jeho osobní angažovanost z něj rozhodně nedělá přívržence psychedelických experimentů. Snažím se, aby se ze mě nestal chronický uživatel psychedelických látek. Mě ze všeho nejvíc zajímá objevování, nikoli využití, nýbrž objevování. A chci zůstat schopný objevovat. Nejslavnějším objevem Alexandra Shulgina je extáze, která se stane nejpopulárnější novou drogou mládeže. Ve skutečnosti byla patentována v Německu v roce 1914, aniž by byla jakkoliv využita. Následně ji CIA testovala jako sérum pravdy, ale bezvýsledně. Alexander Shulgin se o ně začal zajímat v roce 1970 a usoudil, že je velice pozoruhodná. Byla to nezajímavá, neutrální chemická látka a tak na ní všichni zapomněli. Tak se o ní alespoň psalo na počátku 70. let.
Pak jsem se ale od jednoho přítele dozvěděl, že se tato nepsychedelická substance používá v Chicagu. Analyzoval jsem tedy její složení, syntetizoval jsem ji a zjistil jsem, že je skutečně fascinující sloučeninou. V tom také tkví má zásluha, že jsem popsal účinky této látky na člověka. V žádném případě nejsem jejím objevitelem. Spolu s dalšími vědci jsem publikoval pojednání v odborném tisku, kde jsem tuto látku popsal jako klíč otevírající cestu do našeho nitra, odhalující naši identitu. Navrhl jsem také, že by se mohla stát vynikajícím nástrojem pro psychoterapii. Tak 3-4 roky se pak používala na mnoha místech světa, než byla prohlášena za ilegální. Všechny drogy typu MDMA se podstatně liší od halucinogenů, předně tím, že nevyvolávají halucinace nebo jen velmi zřídka kdy, když jde o velice silnou dávku. Naproti tomu vyvolávají dobrou náladu a usnadňují komunikaci. Proto jsou také někdy nazývány prosociálními drogami. Po několik let užívali MDMA lékaři v psychoterapii. Poté, co byla MDMA přezdívaná extáze zakázaná, začala se užívat především na nejrůznějších večírcích a zábavách. Je velice účinná proti únavě a oblíbili si ji zejména mladí lidé, kteří tančí na raves parties. V současnosti užívá na světě extázi kolem 8 milionů lidí. Podobně jako LSD i extáze působí na metabolismus serotoninu, který je významným regulátorem nálady. Jeho cílem je ale zcela jiný mechanismus. V mozku, v němž není přítomna droga, je serotonin zachycován jakýmsi molekulárním vysavačem, transmiterem. Tento úklid umožňuje synapsi, aby byla připravena zpracovat další podnět. Extáze tento transmiter blokuje. Proud serotoninu se rozlévá po neuronech a vyvolává pocit radosti a empatie. Problém ale spočívá v tom, že zásoba serotoninu se zcela vyčerpá. Neurony nemohou fungovat tak jako dřív. Zdá se, že když si člověk vezme 2 nebo 3 tabletky extáze, zásoby serotoninu se zmenší a trvá asi tak 2 nebo 3 dny, než se obnoví. To je typický úkaz, který nastává u přibližně 1/3 studovaných subjektů. Po jediné dávce pociťují za 2 nebo 3 dny to, čemu se říká blues poloviny týdne. Na buněčné úrovni působí extáze na serotoninové neurony. Pomocí moderních lékařských zobrazovacích technik lze dnes pozorovat, které oblasti mozku byly drogou zasaženy. Tím, že působí na striatum, usnadňuje extáze pohyb a vyvolává určitou euforii. Působí ale také na amygdalu, což vysvětluje, že subjekt ztrácí pocit strachu z ostatních, ale i sám ze sebe, a zároveň vyvolává onen známý pocit empatie, po němž uživatelé tak prahnou. Ovšem extáze působí i na některé oblasti mozkové kůry, jako je například prefrontální mozková kůra, která je sídlem intelektuálních schopností. A právě v této oblasti poškozuje extáze serotoninové neurony. V současné době se domníváme, že když budete drogu užívat každý víkend, může se stát, že ve vašem mozku dojde k hlubokým změnám, protože se jedná o chronické a nikoli jednorázové užití.
Může to mít za následek celkovou alteraci schopnosti mozku vyrábět serotonin. V tom tkví hlavní nebezpečí častého užívání MDMA. Když na ně pravidelně útočí extáze, některé serotoninové neurony se už nedokáží regenerovat. Studie na zvířatech ukazují, že extáze může mít neurotoxické účinky, to znamená, že může ničit neurony. Zdá se, že tyto změny jsou nezvratné a mohou vyústit v chronické deprese. Myslím, že na rozdíl od jiných drog je MDMA potenciálně mnohem neurotoxičtější a nebezpečnější než všechny ostatní srovnatelné drogy, například halucinogeny. U nichž nebylo zaznamenáno žádné dlouhodobé poškození. MDMA je tedy speciální případ. Je těžké poskytnout uživatelům nějaké vodítko, jak drogu konzumovat. Lepší je nebrat ji pravidelně. A kdyby se mě někdo zeptal na můj osobní názor, řekl bych, že pokud se chcete vyhnout nebezpečí, držte se od této drogy dál. Navzdory těmto rizikům někteří psychoterapeuti MDMA užívají jako léčebný prostředek. Jedná se zejména o pomoc pacientům, kteří trpí syndromem posttraumatického stresu. Tak tomu bylo v případě šoku, který se objevoval u veteránů z Vietnamu a který lékařům umožnil identifikovat tuto psychiatrickou poruchu, která tehdy ještě oficiálně neexistovala. Španělský psycholog José Carlos Bouso předepisoval malé dávky extáze pacientkám, které se staly oběťmi znásilnění nebo jiného sexuálního násilí. Syndrom posttraumatického stresu je soubor symptomů, který se objeví, když je subjekt konfrontován s nějakou dramatickou a traumatizující událostí, jako je například sexuální napadení, teroristický útok nebo jiný násilný čin. V centru velkého tržiště v Tel Avivu explodovala lidská bomba. Asi 30 zraněných, z nichž 2 jsou v kritickém stavu, začaly sanitky ihned rozvážet do nejbližších nemocnic. Nejméně 3 lidé zemřeli, mezi nimi i atentátník. Podle izraelských tajných služeb se jedná o 18letého mladíka z utečeneckého tábora poblíž Nábulusu, který se sem pravděpodobně dostal přes Jeruzalém. Několik lidí utrpělo šok. Tyto osoby znovu nekontrolovatelně prožívají traumatizující zážitek se stejným emočním nábojem, jako ve chvíli, kdy k němu reálně došlo. Objevují se u nich intruzivní příznaky. Některé obrazy z jejich myslí zcela vymizí, jejich myšlenky jsou deformované a vyvolávají úzkost. Postižení žijí v permanentním stavu zvýšené ostražitosti, kde reagují na každý podnět přicházející z okolí, kterým ať už jakkoliv připomíná traumatizující událost. Tyto příznaky se obvykle projevují některými poruchami, jako jsou deprese, obsesivně kompulzivní porucha a podobně. Osoby trpící posttraumatickým stresem mají tedy tendenci vnímat svět jako nebezpečné místo a sami o sobě se domnívají, že nejsou schopné se v tomto světě pohybovat. Dentro de ese mundo. Účinek MDMA na strach je velice specifický. Nepůsobí na všechny druhy strachu, se kterými se v běžném životě setkáváme. Působí však právě na strach, který je důsledkem nějakého mimořádně stresujícího podnětu nebo situace. Jako kdyby se MDMA na tento strach zvlášť zaměřila a zlikvidovala ho, nebo ho alespoň na dobu svého farmakologického působení oslabila.
To postiženým umožňuje zpracovat jejich vnitřní pocity, aniž by byli ve stavu permanentního strachu. Doktor José Carlos Bouso předepisoval svým pacientkám jen velmi malé dávky extáze. Nicméně riziko neurotoxicity vedlo vedení univerzity k přerušení projektu. Další experimentální studie dnes probíhají ve Spojených státech. Závěrem bych chtěl říct, že se domnívám, že MDMA by se mohla stát velmi přínosným přípravkem při léčbě syndromu posttraumatického stresu. Bohužel na to ale ještě nemám patřičné důkazy. Mohu jen doufat, že jednoho dne budou moci tyto studie proběhnout, abychom si v celé věci udělali jasno. Ovšem extáze, která se prodává v nejrůznějších nočních podnicích, často obsahuje nebezpečné substance, které se skutečnou MDMA používanou v experimentální psychoterapii nemají nic společného. Pokoutní laboratoře vyrábějí takzvané designer drugs, nové drogy dle výběru, které si získávají stále více příznivců. Tyto syntetické drogy, jako například GHB nebo ketamin, vyvolávají stavy sahající od naprostého potlačení vůle až po pocit opuštění vlastního těla. Je velmi těžké popsat účinky drog, jako je ketamin, tedy disociativních drog, protože jednotliví uživatelé popisují poměrně rozdílné stavy po jejich požití. Dalo by se ale obecně hovořit o pocitu náhlého odosobnění. Někteří lidé popisují svou zkušenost s ketaminem také jako pocit blízkosti samotné smrti. Zažívané stavy navozují pocit, jako kdyby člověk náhle opustil nejvyvinutější části svého mozku a rychle se ocitl na úrovni třeba takové zeleniny, nebo třeba mozku plaza. Zdá se, že někteří lidé to považují za velice příjemné. A kdo ví, možná, že myšlenka, že se identifikujeme s nějakou zeleninou, je skutečně mimořádně vzrušující. Domnívám se, že užívání rekreačních drog směřuje k tomu, co bychom mohli nazvat polykonzumací. Uživatel má k dispozici škálu psychotropních látek, které během večera užívá podle toho, jaký pocit si právě přeje zažít. V případě nadměrné stimulace si vezme uklidňující prostředek. Když pocítí, že účinek drogy slábne, vezme si další dávku, aby ho zintenzivnil. Bude si tedy pohrávat s nejrůznějšími látkami. Toto schéma ostatně pozorujeme i v normální společnosti, kde máme k dispozici stále větší množství drog nebo látek, kterým se říká drogy životního stylu. Patří sem třeba Viagra k léčbě impotence, stejně jako antidepresiva, která se začínají předepisovat i lidem, majícím obavy hovořit na veřejnosti. Myslím, že tento jev se už ve společnosti rozšířil, a to jak pokud jde o povolené drogy, tak i o drogy ilegální. Když se zeptáme vědců a psychiatrů, jaké budou drogy budoucnosti, zmiňují na prvním místě jejich léčebné účinky.
Hranice mezi drogami a léky jsou den ze dne propustnější a budoucnost bude, jak se zdá, patřit chemii. Civilizace pilulek. O této noční můře hovořil Aldous Huxley už v roce 1932. Ve svém románu Konec civilizace popsal společnost, kterou řídí soma. Všemocná droga, po které se člověk sklidní nebo dostane do stavu euforie podle toho, jakou si vezme dávku. V románu Konec civilizace svým způsobem předjímáte svět, v němž hrají rozhodující roli nejrůznější uklidňující prostředky, stimulanci a drogy pravdy. Ano, jistě. Ovšem já jsem si představoval, že to přijde za nějakých 500-600 let. Je dosti alarmující, že už za 27 let se velká část mých předpovědí vyplnila. A bylo to jako bolestivé zpětné švihnutí proutku. Je těžké předpovědět, jaké budou v budoucnosti drogy, protože žijeme ve světě, který je čím dál tím více ovládán chemií, jak se o tom ostatně hodně mluví. Jsme svědky toho, že využití psychoaktivních molekul se stále častěji vymyká terapeutickému rámci ve smyslu léčby prokázaných psychických onemocnění. To je například problém léčby depresí. Vlastně už ani dobře nevíme, kde je hranice mezi normálním stavem a depresí. Stejně tak je tomu s léčbou úzkostných stavů. Nevíme, od jak dlouhého záchvatu úzkosti máme nasadit léčbu. Užívání antidepresiv, anxiolytik a sedativ ve vyspělých zemích závratně stoupá. Tento systematický příklon k chemii vyvolává četné otázky související s vývojem naší společnosti a také s požadavky, které jsou kladeny na každého jedince. Myslím, že drogami budoucnosti jsou antidepresiva. V západním světě rostou příznaky depresí geometrickou řadou. Nicméně, kdyby byly tyto léky účinné, nebo alespoň tak účinné, jak se nám to snaží farmaceutické firmy namluvit, příznaky depresí by se nepochybně vyskytovaly v mnohem menší míře. To rozhodně. Chci tím říct, že medicína budoucnosti musí být především medicínou reagující na společnost a odpovídající na psychologické problémy společnosti a nikoli naopak. Žijeme ve světě, kde budou stavy úzkosti, stresu a deprese stále častější. Je třeba vyvíjet specifické přípravky, potlačující tyto projevy. A nikoli naopak. Existují víceméně nekompromisní lékaři, kteří by chtěli, aby se léčili pouze prokázané nemoci a kteří se domnívají, že se léků bohapustě zneužívá, že se používají na všechny psychické problémy a že už brzy se budeme probouzet s pilulkou na probouzení, usínat s pilulkou na usínání, dosahovat orgazmu s pilulkou na dosažení orgazmu, jíst s pilulkou probouzející chuť k jídlu. Já osobně tak pesimistický nejsem. Domnívám se, že sami lidé tím, jak budou různé přípravky užívat, prokáží jejich škodlivé nebo naopak blahodárné účinky. Hranice mezi ilegálními přípravky a lékařskou chemií se stírají. Budoucnost společnosti se rýsuje na pozadí značně pošramocených jistot. Stane se z člověka zítřka, obklopeného novými drogami a léky, neúnavně poháněného ke stále vyšším výkonům, zombie napájený chemickými koktejly? A nebo dokáže těchto nástrojů působících na vědomí využít inteligentním způsobem? Odpověď na tyto otázky nehledejme v laboratořích, nýbrž ve vývoji každého z nás. Všem krysám a myším, které den co den v laboratořích napomáhají k dokonalejšímu chápání lidského vědomí. České znění připravili Libor Terš, Jiří Hromada, Helena Pešková, Ota Jelínek, Tomáš Potůček a Jiří Vasmut. Vyrobila společnost SDI Sound Studio v roce 2008.